Večer, já vás tady vítám na úvodu Sociální solidarity. Dnešní večer bude věnován 100. výročí ruské revoluce. Před 100 lety v Rusku byly revoluce to dvě. Jedna v náš pražský kalendář v únoru, druhá v březnu. Dnes tady Martin uvede příspěvek a úvod o té první únorové revoluci. Poté bude následovat debata a pak třeba nějaká neformální část k tomu. Chtěl bych teda prvé provozně upozornit, že ve vedlejší místnosti bude promítání nějaký film, bude to pravděpodobně ze zkušenosti může být hlučné, tak zkusíme být dostatečně hlučné, abychom se slyšeli všichni. Takže prosím příspěvky všechny zřetelně a nahlas, abychom se slyšeli všichni v celé místnosti. Tak já vám teda děkuju, že jste všichni přišli a pokusím se vám teď vyložit to, co se dělo zhruba tak od února do září 1917 v takzvané liberální ruské revoluci, což je doba, která možná se to někomu může jevit vzdáleně v naší absolutně nerevoluční době, ale na druhé straně možná stojí za to si připomenout, že tak kolem roku 1914, ještě tak 3 roky před ruskou revolucí, taky vypadala Evropa absolutně nerevolučně, měla za sebou skoro 70 let relativně klidního vývoje, jenom s několika ojedinělými revolučními pokusy. Jediný, který se tak nějak zapsal do paměti, to byla pařížská komuna, a to už bylo taky dávno. Takže všichni kolem 14. roku věřili, že se vývoj tímhle směrem bude ubírat dál postupným evolučním vývojem k lepšímu. Až na to, že realita takhle růžová nebyla, tak sice se společnost demokratizovala, ale spíš tak trošku na oko, jako, že čím dál tím víc měli dělníci volební právo, takže šéf i dělník, jedna osoba, jeden hlas, no tak to všichni víme, co to dneska znamená mít volební právo, jaká z toho plyne faktická rovnost, nějaký sociální reformy se dělaly, jako důchodové pojištění, zdravotní pojištění a tak dále. Jednak to nebylo pro všechny a jednak bylo lidí, kteří a jednak jednak ty reformy nešly dost daleko, takže pro velkou většinu lidí v Evropě byl pořád život extrémně obtížný. Takže, no a ta všeobecná víra, že lidský pokrok je nezvratitelný a že všechny konflikty se nakonec vyřeší, jako ta dělala o to horší, tu frustraci, která se nenápadně střádala a která možná mohla hrát dokrát revoluci, až na to, že většina lidí nehledala příčiny problémů v tom, že společnost je nespravedlivě uspořádaná, ale spíš hledala vinu v nějakým záškodnictvím zvenčí, ideálně u sousedních států, který bránili národu v rozvoji. Takže místo revoluce to nakonec nahrálo dokrát válce. No a ta válka žádný problém nevyřešila, ani vyřešit nemohla, vzhledem k tomu, že to byla špatná odpověď na špatnou položenou otázku. Naopak všechny problémy, které byly v předváleční době zasutý, ty teď vystoupily na povrch ve své plné nahotě, nerovná společnost, když se plně projevila třeba v plánování válečního hospodářství a v přídělovém systému, kdo před válkou byl znevýhodněný, ten byl dál znevýhodněný a až na tom byl existenčně ohrožený, kdo byl privilegovaný, ten měl další privilegia a kdo byl před válkou v prekérní situaci, třeba nějaký upadající střední vrstvy, ten byl prekarizovaný ještě víc, takže tím pádem najednou zase byla na pořadu dne revoluce a nebyly postiženy všechny státy stejně, tak třeba takový poloautoritářský Německo to odneslo víc než relativně demokratická Francie nebo Anglie a úplně autoritářský Rusko to odneslo jednoznačně nejhůř, protože už tam byl režim, který despotický režim, který nebyl obyvatelstvem moc přijímaný. A kromě toho Rusko bylo takový zvláštní případ, že tam už byly silný revoluční proudy už před začátkem války, konec konců v roce 1905-1906 Rusko už jednu revoluci prodělalo, a
která nebyla úspěšná, ale byla docela ostrá, trvala rok a půl a musela ji nakonec potlačit armáda. A sice by se dalo říct, že to bylo ruský specifikum, ale na druhou stranu v západní Evropě vzbudila ruská revoluce obrovský ohlas, jednak úděs mezi elitama, a nadšení mezi dělníkama, tak stačí říct to, co se dělo u nás v Praze, 100 000 demonstrace, která nakonec vyústila v dvoudenní bitku s policií a politické důsledky byly trvalý. To říkám jenom proto, aby bylo jasný, že i před válkou za určitých okolností se v západní Evropě mohla společnost přiklonit k revoluci, a akorát musel být ten impuls dost silný, což tenkrát nebyl. Nakonec tím impulzem se stala válka. No. Tady, jestli chcete sednout. Já chci. Pardon. Tak abych se teď vrátil k Rusku. Potom, co tam byla ruská revoluce poražená, definitivně tak kolem roku 1907, tak tam vláda začala provádět politiku reform zhora, modernizačních, spíš autoritářských a pravicově laděných. A dneska spousta historiků ty reformy vychvaluje a říká, že kdyby jenom Rusko dostalo trošku víc času a nebylo zavlečený do války, tak mohly být všechny konflikty vyřešený a v Evropě by zavládla reformistická idylka. No, jenomže konflikty se ve skutečnosti v Rusku vůbec nemírní. Už v roce 1912 zase začalo dělnické hnutí, až do roku 1914 nabývalo na síle. Že v první půlce roku 1914 tak asi tak 2/3 všech ruských dělníků se účastnili nějaký stávky a demonstrace statisícový byly celkem normou, zvlášť třeba na 1. mája. To nebyly ty naše odborářské demonstrace spořádané, kde se zaskanduje a jde se domů. Tyhle demonstrace byly fakt brutální. Jak by se to vyvinulo dál, kdyby válka nevypukla, to nemůžem říct, jestli by to vůbec stačilo k revoluci, protože válka všechno rázem utnula, zvládlo v celé Evropě vlastenecký nadšení, který zasáhlo i dělníky a přesvědčení, že teď by měli všichni odložit svoje spory a sjednotit se proti vnějšímu nepříteli. Takže i v Rusku veškerý z protestních hnutí tak na rok ustalo. A i většina socialistických politiků se přiklonila k válce jménem obrany vlasti. Že tenhle ten stav ten trval asi tak rok, potom se začala jednota hroutit z důvodu, který jsem vám říkal, že se teprve vlastně ukázalo, jak nespravedlivá společnost je a kde leží skutečný problémy. No a zase opakuju, že dá se říct, že čím nedemokratičtější stát a čím nerovnostářtější společnost, tím akutnější ty problémy byly. Takže stačí v ruském případě ukázat příklad třeba, v jakých podmínkách žili na frontě řadoví vojáci z prostého prostředí dělnického nebo rolnického, se kterým se nakládalo jako s dobytkem, a v jakých podmínkách žili důstojníci, kteří se pro změnu utápěli v luxusu. No a kromě toho ruský režim byl neschopný vést válku i po technické stránce. Teď nemluvím jenom o váleční strategii, ve které všechny ruské ofenzivy končily neúspěchem a Rusko vyklízilo jednu pozici za druhou, ale mluvím i o zásobování. Jednak zásobování armády, kde se jídlo, potravin, textilů, zbraní ani nedostávalo a nebyly zásobovaný ani města. Tam už prostě ani nebyl nakonec dostatek potravin. Takže nakonec už nejdřív, počínaje rokem 1915, se protestní hnutí zase začínalo rozvíjet, podobně jako před válkou. A jak se tak hroutil stát, tak
místo něho začala nastupovat občanská společnost, začaly vznikat dobrovolní výbory a organizace zakládané středníma vrstvama, podnikatelskýma a jinýma, který oficiálně byli oficiálně sledovali vlastenecký cíle, jednak zásobovat armádu nejen jídlem, ale i zbraněma, ale nakonec i lékama a pořádáním zdravotní péče pro raněný, ale zásobovali kromě toho i města a vláda celkem ráda viděla, že někdo supluje její neschopnost, tak se o to opírala, ale na druhou stranu nebyla ochotná dělat ústupky v politické oblasti, připustit střední vrstvy, na to štyridový, k nějakému politickému rozhodování. Sice od roku 1906 byl v Rusku parlament, ale jednak byl volený nedemokraticky, takovým způsobem, aby nezrcadlil většinový nálady ve veřejnosti a jednak měl malý pravomoci, takže bylo pro vládu snadný parlament převálcovat. Takže tím pádem střední vrstvy byly čím dál tím frustrovanější, že dělají všechno za vládu a vláda za to pro ně nedělá nic. Ale na druhé straně nebyli ochotní jít do revoluce jako v roce 1905, kdy jim opravdu stálo do toho jít, protože tenkrát byla v Rusku absolutní monarchie s cenzurou pomalu štejně tuhou, jako byla ta naše normalizační, kde vláda tak zasahovala do spolkového života, že byl v podstatě nemožnej. Tam to šlo tak daleko, že když někdo dostával podezřelé hodně návštěv doma v bytě, tak to domovník, který byl zároveň zaměstnancem policie, okamžitě hlásil na úřady a ten člověk měl pak úřadů velký problém i bez ohledu na to, o čem se na těch schůzích mluvilo. Prostě úřady vycházely z toho, že jak se kolem někoho schromáždí lidi, tak je škodlivý. Tak tohle to po revoluci 1905 z větší části odpadlo. Jako střední vrstvy měly pocit, že žijou víceméně v normálním státě. Sice dál nebyli spokojení s politickým systémem a byli proti němu v opozici, ale spoléhali se na legální cestu. Takže v roce 1917, na rozdíl od roku 1905, do revoluce jít nechtěli a byli vystrašení, když viděli, že se možná k revoluci schyluje, protože dělníkům na rozdíl od středních vrstev do té revoluce jít stálo. Ti byli zhroucením ekonomiky existenčně ohrožení a konec konců válkou taky, pokud byli povoláni na vojnu. A to se ví jako z hlášení tajné policie, že se dělnictvo radikalizovalo a toho se liberálové báli, tak začali dělat tlak na cara, aby trošku demokratizoval politiku. Teda, když říkám tlak, tak to byly spíš takový zoufalý prosby, který poslali v telegrafické podobě carovi na bojiště, protože on nebyl v hlavním městě, vedl bojový operace na frontě, ale a jenom menšina liberálů se byla připravená, když tak se opřít o nějaký davový protesty, aby dělala na celý nátlak. A potom jiná liberální skupinka, která byla taky v menšině, uvažovala, že nejlepší způsob, jak předejít revoluci, je provést palácový převrat s pomocí části armády. Některý generálové jim potvrzovali, že jako pokud zasnujou převrat, tak do toho s nima půjdou a nahradit cara někým schopnější, protože IQ posledního cara to byla taky kapitola sama pro sebe, no ale tohle to už udělat nestihli, protože dělnická revoluce je předešla. V lednu 1917 už byla atmosféra tak hustá, že by se dala krájet a jako dodnes není úplně rozřešený, do jaký míry byla únorová revoluce spontánní a do jaký míry plánovaná. Třeba západní historikové až do 50. nebo 60. let tvrdili, že vypukla úplně živelně a neřízeně, že lidi vyšli do ulic z hladu a nevěděli, jaký cíle přesně sledujou a pak se události vyvinuly celkem samospádem, zatímco na druhou stranu sovětská historiografie ta vždycky tvrdila, že všechno od začátku plánovali bolševici a nikdo jiný. No tak
dneska, i když nevíme všechno o tom, jak to proběhlo, tak aspoň víme, že ani jedna strana nemá pravdu, protože ty události byly do velké části živelní, ale ne úplně, protože takový vývoj jako revoluce ani živelně probíhat nemůže. Třeba ty hladové demonstrace v ulicích a stávky, když dělníci zjistili, že jim plat kvůli inflaci nestačí na jídlo a tak podobně, to z velké části vypukávalo živelně, ale tak víme, že socialistické strany, to znamená bolševici, menševici a eseři v první řadě, tak se snažili toho využít a ku příležitosti těchto protestů vyvíjet nějakou organizovanou akci a pokusit se přitom dělníky zradikalizovat a posunout je někam dál. Takže jejich strategie byla využít každý velký stávky nebo každýho svátku nebo každýho výročí, aby zmobilizovali dělníky v ulicích. Třeba 9. ledna, což bylo výročí začátku revoluce 1905, tak se jim takhle podařilo dostat do stávky a do demonstrace asi 120 nebo 140 tisíc lidí. A takových příležitostí bylo ještě několik. No a tohle to plánovali dělat i 23. února na Mezinárodní den žen. 23. února, protože ruský kalendář byl zatím západním tenkrát o 13 dní pozadu, takže 23. února v Rusku, když se psal, tak se na západě psal 8. března. Oni, když slavili socialisti nějaký mezinárodní svátek, tak ho slavili podle západního kalendáře, aby mohli svoje akce pořádat ve stejný den jako sesterský západní strany, socialistický. Takže co víme od pamětníků, tak revolucionáři si od té akce nic zvláštního neslibovali, jenomže zase třeba se zase Petrohradské dělnictvo ani trošku zradikalizuje a konec konců člověk nikdo neví. Možná zrovna tahle ta demonstrace bude jiskra, z který vejde plamen, ale zřejmě v tom moc nedoufali. No, každopádně 23. února vyšli do ulic Petrohradské dělnice, takže tady asi můžu udělat kratičkou odbočku o ženách v ruské revoluci. Původně tady měli být panelisti dva, měli jsme tady mít hosta jako ze zahraničí, který měl mluvit jenom o ženách v ruské revoluci a nepodařilo se nikoho sehnat. A já jsem s tím počítal, takže tím pádem ve svém úvodu o ženách nemám skoro nic, za to se omlouvám. Ale no, každopádně ženy tvořily v roce 1917 velký procento pracovní síly, jednak protože muži byli odvedený na frontu a bylo třeba je někým nahradit, a jednak ženy, které měly muže na frontu nebo jejichž muž padl a stali se matkami, samoživitelkami fakticky, tak se museli něčím živit. Takže třetina ruských dělníků v roce 1917 byly ženy a v Petrohradě, hlavním městě, to bylo ještě víc. Tam ženy tvořily 43% dělníků a měli stejný problémy jako jejich mužský kolegové, ale ještě potom nějaký navíc. Jednak měli nižší mzdy, ty byly tenkrát celkem jednoznačně diskriminační tam, kde odváděli stejnou práci. Kromě tom za druhý museli skloubit pracovní dobu, která byla docela dlouhá, 10 hodin, 12 hodin od pondělí do soboty, většinou ještě s péčí o rodinu, což obnášelo nejen to, že se museli o děti doma starat, ale museli kvůli nim stát dlouhý fronty v obchodech. A když na ně přišla řada, tak stejně často zjistili, že to zboží, na který tu frontu stále už není, protože zásobování měst bylo chronicky defektivní. Takže ty měli hodně důvodů protestovat proti poměrům a nevím, možná právě proto byla ta demonstrace 23. února tak razantní a nakonec z ní vzešla revoluce, i když to jenom o tom uvažuju, nevím, jestli to tak opravdu bylo. Jako začalo to tak, že několik tisíc dělnic textilních fabrik uspořádalo průvod, obcházelo všechny ostatní továrny, mužský i ženský, a přesvědčovali lidi, ať se k ním přidají, takže lidi hromadně odcházeli v práce a během dne ten průvod vzrostl asi tak na 100 tisíc lidí. A potom někdy během odpoledne se většina lidí rozešla, ale potom menšina se pokusila z předměstí proniknout do centra města, kde bydlela Petrohradská honorace, státní úředníci a kde byly všechny významné státní instituce. Tam jim v tom zabránila armáda, ale jako bylo to docela konfrontační a zaznívaly jednoznačně politický hesla. Takže z toho je jasný, že to opravdu byla politická demonstrace, ne že by to byli lidi, kteří jenom potřebovali najíst a protestovali ze zoufalství. Opravdu už chtěli svrhnout režim, to víme díky policejním hlášením, že se o tom mluvilo. No.
a no a čeho si všichni všimli je, že vojáci jsou při potlačení demonstraci docela vlažní, že když se pokoušeli demonstranti projít skrz ně, tak to jim bránili a klidně přitom použili zbraně, ale když dostali od svých důstojníků rozkaz zaútočit a dav rozprášit, tak to dělali tak nejvlažněji, jak to jen šlo a často vůbec a občas byl výsledek, že místo toho zbyli vlastního důstojníka a no a tak a některý teda viditelně s davem sympatizovali, protože většina vojáků taky pocházela z chudých poměrů, některý dokonce dělnických. No a druhý den, 24. února, zase stávky a demonstrace pokračovaly, to ale si nikdo nečekal, že to se to takhle spontánně rozvine. Třetí den to už vyloženě gradovalo, jako nebudu vám to podrobně popisovat, jenom vám řeknu, že taková běžná podívaná v ulicích byla, že dělníci odcházeli z továren, šli na demošku a brali si s sebou železní tyče, tak z toho asi vycítíte, jaká ta atmosféra byla. No, takže to už revolucionáři cítili, že tady se otvírá příležitost, možná ne hned. Oni, když mysleli revoluci, tak si představovali něco jako v roce 1905, kdy to vybuchlo, trvalo to rok a říkali si, že tentokrát, když se to udělá líp, tak se to třeba i povede, ne jako před 12 lety. A co určitě nečekali, by bylo, že se režim zhroutí jen tak během 8 dnů. No. Ale no ale na druhé straně vojenské velení Petrohradu to nečekalo, že se z toho něco vyvine, to si říkalo, že to jsou prostě hladový bouře, který časem vyšumí, že když je nechají takhle si protestovat, tak se časem unaví, budou muset zpátky do práce, aby dostávali aspoň nějaký plat. A upřímně řečeno, neměli ani moc na vybrano, vzhledem k tomu, že si nebyli jistý lojality svých vojáků, že jejich vojáci do útoku nešli, tak tahle ta vyčkávací taktika byla jediná, kterou mohli zvolit. No. Ale to se změnilo 26. února, protože to dostali od cara telegram z fronty, kde jim car nařizoval, ať okamžitě s těma nepokojema skoncujou. Tak si vybrali regiment, o kterým si mysleli, že je ze všech nejlojálnější, dali mu pokyn střílet, což udělali. A ještě k tomu rozmístili policejní ostřelovače na střechách, takže těch mrtvých byly ten den stovky. To možná byla osudná chyba, protože kdyby pokračovali v té taktice, jakou měli v předchozích třech dnech, tak by se možná opravdu ty demonstrace vyčerpaly, i když to si nemůžeme být jistý, ale takhle jim armáda vypověděla službu. Zatím postoj vojáků byl takový, že si snažili nezadat si ani s jednou stranou. Jako nechtělo se jim střílet do demonstrantů, ale na druhou stranu nechtěli ani jít do otevřený spoury, protože to by pro ně dopadlo vojenským soudem a možná popravou. Takže drželi co nejneutrálnější postoj. A jedině, když prostě někdo se snažil projít skrz ně do nějakého prostoru, který ho oni měli chránit, tak to už se začali bránit. No ale tentokrát, když by si museli jasně vybrat, buď způsobit v Petrohradě nebývalý krve pro lidí s lidma, se kterýma sympatizovali, a nebo jít prostě do spoury, tak se zřejmě rozhodli, že to risknou a půjdou do spoury. Zrovna ten regiment, který předchozího dne tu střelbu způsobil, tak 27. ledna se vzbouřil, zastřelil svého velitele, který jim tu střelbu nařídil, a začali obcházet všechny ostatní regimenty a přesvědčovat je, aby zběhli. Což udělala řada z nich. Pořád to byla jenom menšina petrohradské posádky, ale ten regiment, který to všechno inicioval, ten byl docela privilegovaný. Ten byl složený z budoucích poddůstojníků, kteří pocházeli z relativně lepších rodin než typický voják, takže to už bylo městským autoritám jasný, že jestli tenhle regiment není spolehlivý, tak už není spolehlivý nikdo. Kromě toho demonstranty ta předchozí střelba vůbec nezastrašila. Ještě 27. února ráno, když se ještě nevědělo, že vojáci se bouří, tak se zase srotili, že budou demonstrovat. Ti už prostě neměli co ztratit v těch poměrech, kdy ani chleba nebyl. Takže no. A v tu chvíli se už museli osmělit i liberální poslanci, kteří pořád v parlamentu jednali a posílali carovi prosební telegramy. Tady viděli, že teď už ani jim nezbývá nic jiného, než jít do vzpoury. Takže začali sestavovat svoji vlastní vládu, o který plánovali, že jí předloží carovi jako hotovou věc a ten ji bude muset schválit.
což na, a tohle možná bylo pro ruskou revoluci klíčový, protože kdyby to byla čistě proletářská revoluce, kdyby, kdyby petrohradský socialisti vyhlásili petrohradskou komunu, asi jako francouzský socialisti pařížskou komunu v roce 1871, tak tady by se asi elity v celém Rusku, jak ty liberální, tak ty konzervativní, vyšší třídy a střední třídy sjednotili proti ním a tu spouru by potlačili. Možná by přitom vyvraždili půlku města, ale dost možná by to udělali. Zatímco takhle, když generalita viděla, že do čela se staví liberálové, což byli dosud mírně opoziční až pro vládní vrstvy, tak věřili, že tu revoluci ukočírujou a že konec konců než ten car, který ho mají současně, tak to je snad lepší i nějaká republika, pokud bude dostatečně konzervativní. Takže je známý ten příběh, jak car se dozvěděl, ten byl v západním Bělorusku, že no, co se děje, tak okamžitě chtěl převelet několik regimentů z fronty, aby revoluci rozprášil, což by se možná taky to vedlo, protože frontoví regimenty byly disciplinovanější než ty, které byly v zázemí, jenomže za prvé železničáři okamžitě přerušili železniční dopravu, takže se do města žádný vojenské jednotky další dostat nemohli, a za druhý šéf generálního štábu poslal telegram všem velitelům ruských posádek po všech čtyřech koutech země, kde se jich zeptal na názor, a skoro všichni mu odpověděli telegraficky, že by byli radši, aby car odstoupil z trůnu. Tak šéf generálního štábu přišel za carem, ukázal mu všechny ty telegramy, car na to jenom koukal, pochopil, že je vyřízený, a ještě ten den 2. března abdikoval. No a tak skončila ruská monarchie a začala republika. No. Teďka byla otázka, kdo bude vládnout po carovi, protože liberálové plánovali udělat svou vládu, ale tím svým dlouhým váháním revolučních dnech se docela zdiskreditovali. Vlastně, takže některý ty prominentní poslanci, kteří o tom všem vyjednávali, tak jim nezbylo, než se stáhnout do pozadí. A jako, taky když ohlásili 3. března, že se stavili pro zatímní vládu, tak to nešlo jako pro másle, když to liberál Miljukov oznamoval před parlamentem shromážděnému davu, že teď složili vládu, tak někdo z davu křičel, a kdo vás zvolil, a on na to odpověděl, nás zvolila revoluce, což vyvolalo celkem rozpačitý dojem, protože liberálové nebyli v revoluci zrovna v první linii. Takže začalo vnikat to, čemu se dneska říká dvojvládí. Jednak tu byla prozatímní vláda složená z liberálů, která měla formální moc, a potom tu byl petrohradský sovět obnovený, který měl faktický vliv, protože měl autoritu petrohradských dělnických mas. Takže jinak, co je to sovět? Ten první petrohradský sovět, ten vzniknul už v revoluci na podzim 1905. To byl takovej vlastně, no, to sovět, to znamená rusky prostě rada, a to byla prostě rada dělnických delegátů, který koordinovali stávky a další protivládní aktivity v září a říjnu 1905. A jako volili do něho svoje delegáty dělníci v dílnách a ve fabrikách. V roce 1917 se to udělalo zase, takže podle toho klíče, že v každé fabrice na 1000 dělníků připadal jeden delegát, a pokud nějaká fabrika měla méně než 1000 zaměstnanců, tak měla jednoho delegáta bez ohledu na svůj počet. Ale byly tu dvě důležité změny. Tak první byla, že tentokrát vyzvali socialisti i vojenské jednotky, aby zvolili svoje delegáty. Takže potom měl petrohradský sovět dvě sekce, dělnickou a vojenskou. Tam prostě každá vojenská jednotka jednoho delegáta do sovětu zvolila. Tohle v roce 1905 nebylo. Byli v sovětu jenom dělníci a vojáci to potom všechno rozprášili. No a druhá změna byla, že v roce 1905 sověty, nejen ten petrohradský, protože vznikly další po celém Rusku, neměli žádnou jinou úlohu, než koordinovat stávky, třeba demonstrace nebo nějaký blokády ulice, tak podobně, nebo třeba přerozdělování peněz stávkujícím. A nedělal si ambice na to, že by převzal vládní moc. Leda občas, když skolabovali městský úřady, tak to mohl občas začít sovět dělat místo nich, aby vyplnil vákuum. Zatímco tentokrát v roce 1917 se úřady se zhroutily tak rychle, celá státní správa, že už sovětu
nezbylo, než to vákuum vyplnit. A navíc tam byla obrovská poptávka z dola, aby to udělal, aby se prostě Sovět prohlásil mocenským orgánem. Což jinak rozdíl mezi Sovětem a parlamentem, takovým městským zastupitelstvem bylo, že do Sovětu delegáti svého zástupce volili, ale když s ním nebyli spokojení, mohli ho klidně odvolat a nahradit ho jiným. A nebo mohli mu taky dát instrukce, o čem má, jak hlasovat. Takže nebylo to jako nějaké zastupitelstvo, kde poslanec je zvolený a potom si dělá 4 roky, co chce a je neodvolatelný a podle zákona je za svoje hlasování nepostižitelný. No. Ale do čela Sovětu se dostali takový umírnění socialistický politici. To bylo od začátku v režii politických stran. To znamená hlavně tenkrát menševiků, ti u toho měli jako největší vliv. Potom byli eseři, kteří byli spíš druhořadí a bolševici, kteří byli třetiřadí, protože tenkrát byli dost oslabení. Tak a tíhle, no. A tohleto vedení nového Petrohradského sovětu se rozhodlo, že moc převzít nechce. Jednak z důvodu trošku dogmatického, protože tenkrát socialisti žili v ideologickém přesvědčením, že ještě předtím, než je možný provést proletářskou revoluci, tak musí předcházet liberálně demokratická revoluce, která nastolí parlamentarismus, svobodu tisku, svobodu slova, svobodu spolčování a další takové liberální svobody, a která rozvine kapitalismus a rozvine průmysl, aby bylo v budoucnu dost dělníků, který by mohli dělnickou revoluci provést. Kromě téhletí vysoké teorie, ale měli ještě jeden trošku rozumnější důvod, to je to, co už jsem říkal, že si říkali, že teď nemají na to, aby převzeli vládu, jednak na to nemají odborní kompetence a jednak by okamžitě bylo celý Rusko proti ním a byla by otázka, jestli by se ruský regiony přidali, což je docela možný, že ne, protože podle toho, co teď víme o tom, jak vypadala ruská revoluce v regionech, díky tomu, že se odtajnily sovětské archivy, tam opravdu byli dělníci mnohem umírněnější než v Petrohradě, a nějakou petrohradskou komunu by dost možná nepodpořili. No. Takže tady teď máme tu situaci dvojvládí, někdy od 2. 3. března, jako prozatímní vláda, která vládla formálně a která sama uznala, že bez Sovětu nemůže udělat nic, protože když by se nějaký její rozhodnutí Sovětu nelíbilo, tak se prostě to rozhodnutí neuskuteční. A tohle dvojvládí se začalo prosazovat i v jiných sférách, už v armádě. Tam vojáci, který tam to vlastně způsobili liberálové sami, protože 1. března poslanci vyzvali vojáky, aby se vrátili do kasáren. Říkali si, že dobře, tak teď už tarismus spadnul, jsme u moci my, tak už by se to mohlo uklidnit a mohl by se vrátit do ulic pořádek. No a vojáci to vzali jednak jako pokus obnovit předrevoluční vojenskou disciplínu, která byla fakt drsná a pro vojáky docela ponižující. Tam vzhledem k tomu, že se k ním důstojníci chovali jako ke zvířatům. A jednak se domýšleli, že by mohli liberálové taktizovat a dohodnout se stoupenci carismu, a to by bylo pro vojáky dost špatný, zvlášť pro ty, kteří šli do vzpoury, protože by mohli v takovém případě být pro následek perzekovaný za to, co během revoluce dělali. Takže co udělali bylo, že běželi na jednání Petrohradského sovětu, který je moc nepřijal moc nadšeně, no a vynutili se na něm takzvaný příkaz číslo 1, který dost demokratizoval poměry v armádě. Tak jednu věc, kterou dělal, je, že uvolňoval vojenskou disciplínu, takže vojáci museli svým důstojníkům dál vzdávat obvyklý projevy úcty jako salutování a podobně, dokud byli ve službě, ale mimo službu tím nebyli vázáni. Tím se odbourávala sociální bariéra mezi mužstvem a důstojníky. A další věc byla, že vojáci dostali možnost ve všech vojenských jednotek, od těch nejnižších po nejvyšší, to znamená od čety nebo od roty až někam po frontovou armádní skupinu, volit svoje výbory, který by mohli jednat s důstojníky jako rovný s rovným, ovšem ve všech sociálních záležitostech vojáků, to znamená jejich materiální zaopatření, věci, které se týkaly disciplíny, služebních poměrů, která v ostatních věcech, například
v čistě vojenských, tam měli dál vojáci, důstojníci dosavadní autoritu, tam jim museli podle toho příkazu být vojáci poslušní, ale v ostatních věcech už ne. Takže, a vlastně to byla taková kopie dvojvládí na úrovni vojenské jednoty, třeba v nějakém pluku, že plukovník sice mohl vydat rozkaz, ale pokud výbor vojáků toho regimentu dospěl k závěru, že to nějak porušuje jejich práva, tak s nima o tom ten důstojník musel jednat a mohl ho vlastně přehlasovat. No. A to samé se dělo ale i ve fabrikách, kde se zase začaly obnovovat tovární výbory, které si dělníci volili už jednou v roce 1905. Tak tovární výbory ty tak jako nespochybovaly majetkový práva zaměstnavatele, nechtěli tu továrnu vyvlastňovat zatím ještě. Protože co chtěli, bylo právo rozhodovat o sociálních záležitostech dělníků, to znamená pracovní podmínky, bezpečnostní podmínky na pracovišti nebo zdravotní pracovní doba, potom co ještě. No a pak jak s nima má nebo nemá manažer právo jednat, co už je pokládaný za nezdvořilý a za čarou, že třeba zákaz podřízeným tykat, což se v tenkrát v továrnách docela běžně dělalo. Ale potom další věc, na který trvali, že chtějí kontrolovat, to bylo, že chtěli mít právo mluvit do najímání a propouštění zaměstnanců a případně je to zaměstnavateli vetovat. Takže zase další úkaz dvojvládí, ale tentokrát v podnikatelském sektoru. Jednak až tak se nespochybňovala autorita kapitalisty, ale už nebyl ve fabrice absolutním pánem. V některých věcech prostě potřeboval u svých podřízených souhlas. No. Takhle zhruba vypadala situace v Petrohradě, ale vedle tohohle dualismu, toho rozdělení jako liberální střední vrstvy na jedné straně a socialistický dělníci na straně druhé, tu bylo ještě jiný rozdělení, který nebylo tak viditelný, a to bylo rozdělení mezi stranickým aparátem a řadovými dělníky, a to se nejvíc projevovalo v rozdílu mezi těma volenýma dělnickýma výborama na vyšší a na nižší úrovni. Takže ten vyšší úroveň, to byl třeba Petrohradský sovět nebo sověty ostatních měst, které začaly po celém Rusku vznikat, potom vojenský výbory vyšších armádních jednotek, třeba výbory na úrovni divize, na úrovni armády nebo na úrovni brigády, nebo taky o odborech jsem ještě nemluvil, tak třeba ústřední výbor nějakého odborového svazu. Tak v těchto těch vysokých postech většinou neseděli dělníci, i když byli všichni volení dělníky, ale byli to buď příslušníci vysokoškolské inteligence, socialisticky orientovaný, teda krajím třeba v případě odborů pomáhala původně ten svaz založit, vypracovávat stanovy, říkat jim, jak se bránit proti úřadům, pokud se jim snažili úřady šlapat na paty, a byli pro ty dělníky nepostradatelný a hráli takovou roli, že občas z toho dělníci byli až nesví, měli pocit, že jako už nejsou ve vlastních odborech pány, že tady jim šéfuje někdo jiný, a snažili se je nějak vyšachovat a brzy zjistili, že to nemůžou dělat, protože expertízu týhletý socialistický inteligence potřebují, nemůžou se bez ní odejít. A potom druhá skupina, která hodně v těchto vyšších patrech zasedala, a stejně tak i ve ústředních výborech politických stran, to už byli pracovníci stranického aparátu, který sice v minulosti mohli začít jako dělníci, ale už dávno byli uvolnění, dostávali nějaký plato stranický aparátu, aby se tomu mohli věnovat na plný úvazek. A takový pak nemuseli nutně vnímat, co se děje dole a jaký jsou nálady mas, který zestupujou. Zatímco na nižší úrovni to byly třeba uliční sověty, které vznikaly, nebo vojenský výbor nižších jednotek, jako byly třeba rota nebo kumpánie, nebo třeba takovej tovární výbor. Tak tam lidi, kteří tam seděli, to byli řadoví dělníci nebo řadoví vojáci, kteří dál jako vykonávali svou práci u pásu, anebo dál dělali třeba vykonávali hlídky, pokud byli ve vojenské posádce, dělali to zadarmo.
zadarmo a věnovali se tomu ve svým volným čase, když jim prostě skončila směna. Tak tihleti byli pořád s masami v kontaktu a souzněli s nima, a pokud náhodou nesouzněli, protože to i u neformálních aktivistů se stává, že díky těm neformálním vazbám se masám odcizí, i když jsou s nima v denním kontaktu, tak bylo docela snadné je odvolat a nahradit někým jiným, což na té vyšší úrovni v městském sovětu nebo v divizní radě nebo v ústředním výboru to bylo o dost těžší, protože museli vést veřejnou kampaň, mobilizační za něčí odvolání a tak a tak podobně, a museli někoho najít, kdo by byl ochotný to dělat. Takže taková potenciální trhlina mezi socialistickýma špičkama a záčlenskou základnou. A taky k tomu nakonec skutečně došlo během léta a podzimu 1917, protože ve vyšších patrech seděli umírnění socialisté, kteří ztratili půdu pod nohama, protože lidi se začali přiklánět k bolševíkům nebo k levým eserům a dalším radikálům. A v tu chvíli Sovět zjistil, že vlastně ani on nemá na masy moc velký vliv, není o moc silnější než prozatímní vláda, protože policie ta se úplně rozpadla, tu rozprášili po revoluci. Armáda, no, ta prostě už nerespektovala hierarchii, když si myslí, jakýkoliv příkaz, vzhledem k tomu, že o jakýmkoliv příkazu vojáci hlasovali a mohli ho odmítnout, a pokud na to neměli právo, tak si to právo vzali a nikdo je nemohl nutit poslušnosti, protože jedinou ozbrojenou sílou byli oni, tak na tom byla vláda špatně, když se rozhodla vládnout proti masám. No, jako místo policie začaly vznikat pouliční milice, takzvaný rudý gardy, který taky byli volený z dola dělníky na úrovni čtvrti. Takže ve chvíli, kdy se dělníci radikalizovali a dosadili si do milic radikální vedení, tak taky byl Petrohradský sovět bezmocný. Takže se sice říká, že v únorové revoluci, výsledkem únorové revoluce bylo dvojvládí, ale ono to ve skutečnosti bylo bezvládí, což je teda v pořádku, vzhledem k tomu, že jsme za socialismus z dola, my chceme takovej stav, kdy autorita z hora může být každou chvíli zpochybněná a zrušená. Jenomže těm umírněným socialistům, těm pravým eserům a pravým menševikům, kteří v čele Petrohradského sovětu stáli, to bylo něco, co jim rozhodně nevyhovovalo. Takže tady bych... No, nicméně teda dělníci nebyli jedinou skupinou v Rusku. Samozřejmě byly tu střední vrstvy, ale střední vrstvy jednak nebyly jednotný. Jednak tu byl podnikatelský sektor a potom různý akademický profese, ale ty tvořili jenom poměrně malý procento obyvatel, ukázalo se. A další takový nižší střední vrstvy, jako účetní, obchodní příručí a takový další, který se snaží být uznávaný jako součást středních vrstev a jsou frustrovaný, že se jim to nedaří, a na druhou stranu mají strach, aby nebyli stotožňovaný s dolníma vrstvama, s manuálně pracujícíma, a snaží se vůči ním vymezit. Tak tentokrát se vymezovat přestali a začali se sami označovat za dělníky neboli za pracující, protože to byla jako najednou prestižní záležitost, když dělníci byli předáci revoluce. Navíc díky tomu mohli získat nějaký delegáty v Sovětu, což bylo místo, kde se rozhodovalo. Těch delegátů nakonec bylo fakt hodně, asi tak 3000 členů mělo to plénum. Takže tyhle ty nižší střední vrstvy se taky začaly přiklánět k socialistům, což je docela vzácný. Většinou v dějinách, co vidíme, je, že jako někdy se přiklání k umírnění k levici, někdy zase k pravici a někdy ke krajní pravici, třeba k fašismu. A tady měli socialisté velké štěstí, že neměli, že jejich nepřítel neměl žádnou masovou základnu, ale na druhou stranu, co nebylo, mohlo být potom někdy na podzim 1917, hlavně v zimě, v listopadu, když se volilo pro ústavodární shromáždění, tak liberálové získali ve městech asi třetinu všech hlasů, takže bylo vidět, že se zase nižší střední vrstvy posouvají doprava. Takže tady revoluce uspěla hlavně díky správnému timingu. No ale teď, abych přišel k té důležitější další nedělnictví vrstvy, to bylo rolnictvo.
tak rolnictvo to tvořilo asi tak 75 až 80 % ruského obyvatelstva, takže se dlouhodobě nedalo vládnout bez něho. Kdo ovládnul venkov, buď přesvědčováním nebo násilím, jak se potom stalo, tak ten dlouhodobě ovládal Rusko, akorát, že to nestačilo, protože rolníci byli na periferii, byli rozptýlení, takže netvořili takovou akční sílu, s pomocí který by se dokázala centrální moc dlouhodobě udržet. No a teď v tuhle chvíli takhle, byli za války, byli rolníci na rozdíl od roku 1905-1906 celkem klidní, protože válka většinou venkovu pomáhá, potraviny jsou dražší, jako dostává jako stát hromadně zemědělské plodiny vykupuje a dodává je na frontu, takže tam ani neměli v tomhle směru moc důvodů se bouřit, ale na druhou stranu nebyli spokojeni se svou situací, protože na venkově tu byla jednak hrstka aristokratů, asi tak 1% Ruska, který vlastnili většinu půdy, ještě spolu se státem, s církvem a s panovnickou rodinou. A vedle nich byla masa chudých rolníků, který většinou měli drobný políčka, který už ani nestačili na to, aby je uživili. A vzhledem k tomu, že populace stoupala, že pozemky se dál mezi děti dědili, tak to bylo čím dál tím horší. Navíc ruské zemědělství bylo zaostalé, takže výnosy nebyly moc vysoký. A tohleto... No... A kromě toho měli pocit nespravedlnosti, protože když se v 19. století rušilo nevolnictví, tak pokud někdo si nepamatuje, co to je osobní závislost rolníka na vrchnosti, takže když rolník se nesmí odstěhovat z vesnice bez svolení vrchnosti, nesmí se oženit bez jeho svolení, a v Rusku to bylo tak extrémní, že jako vrchnost mohla svého rolníka prodat a oznámit mu, že do té dne se stěhuje někam do jiného kraje nebo na Sibiř. Tak když tohleto ruská vláda v 19. století zrušila, tak cítila potřebu to vrchnostem vykompenzovat. Konkrétně to udělala tak, že vzala rolníkům čtvrtinu jejich dosavadní půdy a dala je vrchnostem jako kompenzaci, ale to nebylo všechno. Ještě museli platit po několik desetiletí bývalým vrchnostem nějaký roční splátky jako další kompenzaci. A další věc, platili dodatečnou daň do zvláštního fondu, ze který se financovala ještě další kompenzace pro vrchnosti, takže už to pomalu nemohli utáhnout. Takže v roce 1905 už se kvůli tomu zapojili do revoluce, rozhodli se, že to vezmou do vlastních rukou a že tu půdu, o kterou přišli v 60. letech, to znamená tu čtvrtinu, že si zase vezmou zpátky. Tenkrát byli to docela legalisti, mysleli si, že dodržují zákon, ale ne ten psaný zákon, ten o kterým si mysleli, že je nadčasovej, že zabrali vrchnostem to, co si mysleli, že jim patří, a zůstali u toho. Ale teď v roce 1917 už se trošku posunuli, dospěli k závěru, že půda má patřit akorát těm, kteří na ní pracují, že není žádný důvod, proč by někdo prostě vlastnil nevím kolik stovek hektarů pole a měl by je akorát pronajímat a žít z nájmu a sám nic nedělat. Nebo proč by, i kdyby to obhospodařoval sám, proč by mu to mělo patřit a proč by tam měli zemědělský dělníci na jeho statku dřít za mizernou mzdu, mnohem méně, než kolik ten to pole vydělávalo. Prostě, proč se měli takhle nechat okrádat o nadhodnotu? To sice ten pojem neznali, protože neznali marxismus, ale tak nějak intuitivně k tomu dospěli. A proč? To bylo díky agitaci SRů. To byla jedna ze tří velkých socialistických stran. SR, to znamená socialisté revolucionáři. To byla politická strana, která vznikla na začátku 20. století a která se orientovala vysloveně na rolníky. Protože to byla dědičkou různých populistických směrů v Rusku 19. století, kteří si mysleli, že na venkově tam člověk najde skutečnou pravou duši Ruska, jako která je přirozeně demokratická, zatímco města, průmysl a dělnictvo to brali jako korumpující vlivy ze západu, který jsou ruský kultuře cizí. Tak eseři ti už tímhletím moc netrpěli, ti už uznávali, že jako města jsou stejně a průmysl jsou stejně užitečný jako venkov
a zemědělství, ale pořád měli za to, že prostě jako klíčem k ruské revoluci je venkov, že tam opravdu leží vzory jako budoucího demokratického uspořádání, jako decentralizovaná vesnická občina, což jako částečně i pravda bejt mohla, protože spousta dělníků ve městech pocházela z venkova, a když začali tvořit svoje instituce z dola, tak je mohla ta vesnická občina do jisté míry inspirovat, když to bylo, když, no, nevím, jak významný to bylo, řekl bych, že spíš marginální. A no a kromě toho jeden důvod, proč bylo třeba ovládnout venkov, že to byla většina obyvatelstva, takže pokud... No a tohle se SRům podařilo během těch 10 let po roce 1905, takže měli na venkově velkou podporu dělníků, což je docela pozoruhodný, protože získat si podporu dělníků, rolníků rozptýlí nyní na obrovském prostoru, jako ve vesnicích, které leží daleko od sebe, to dá mnohem větší práci, než získat si podporu dělníků, kteří jsou na sebe namačkaný ve městech, jak se to taky podařilo SRům a potom bolševikům a menševikům. Takže tady je teda pravda, že ti první eseři zakladatelé strany pocházeli z inteligence, která byla profesně spjatá s venkovem. To byli různí agronomové, lékaři, demografové, kteří pracovali v okresní samosprávě, takže se zabývali odborně zemědělstvím nebo rozvojem zdravotnictví a školství na venkově. Rolníky dobře znali, na rozdíl od menševiků a bolševiků, a uměli mluvit jejich jazykem, rozuměli jejich mentalitě. Díky tomu se jim podařilo jejich podporu získat, což se o bolševicích a menševicích říct nedá. Ti to ani moc vážně neskoušeli, orientovali se jenom na dělníky, a když se pokoušeli oslovit rolnictvo, tak to většinou špatně dopadlo. A co se teda dělo na jaře 1917, když se začali rolníci dozvídat, co se stalo v Petrohradě, že padnul car, že bude pravděpodobně vyhlášená republika, tak se rozhodli, že toho využijou a že si teda provedou tu pozemkovou reformu, o který dlouho snili a kterou jim stát tak dlouho znemožňoval. Takže zabrat všechnu půdu, vrchnostem nechat jenom to, o čem si usoudili, že to dokážou obdělat vlastníma rukama, ne že budou zaměstnávat nějakou placenou pracovní sílu, a potom si tu půdu přerozdělit mezi sebe, tak nějak na rovnostářském základě, to jako, protože takhle, ona, ta ruská vesnická komunita byla vždycky přerozdělovací, takzvaná občina, která se každých několik let sešla, dala dohromady všechnu půdu, na kterou během těch let hospodařili soukromně, a udělali prostě a zase jí mezi jednotlivý rodiny znovu přerozdělili nějakým systémem, který pokládali za spravedlivý, jako ne, i když teda nebyli rovnostářská, i byli bohatí rolníci, chudí rolníci, a potom byli lidi, kteří neměli nic, nevím na základě jakého klíče to pokaždý přerozdělili, ale no a teď byla idea, že když se bude přerozdělovat ta půda navíc, že se toho využije ke snížení nerovností, že se speciálně pomyslí na zemědělský dělníky, kteří neměli žádnou vlastní půdu a museli pracovat u cizích, anebo na chudí rolníky, kteří měli tak málo, že stejně to byly jenom jejich malý políčko byly takový přivýdělek a stejně museli u někoho jiného pracovat za mzdu. Taky někdy za ten půl rok 1917 počet vesničanů, kteří neměli vůbec žádnou půdu, klesnul, myslím, že z nějakých 11% na 4%, už neznám teď přesně ty statistiky. No prostě, když to porovnáte s tím, jak se vyvinula emancipace rolníků v českých zemích v 19. století, kdy když se zrušilo poddanství, tak si bohatí sedláci mezi sebe přerozdělili pastviny, které byly dosud obecní, a chudší vesničany vyšli úplně na prázdno, tak tohleto v Rusku nebylo. Tam naopak tu materiální nerovnost se snažili snižovat. Potom další věc, kterou prosazovali, bylo, že... Jo.
Jo, že půda nesmí být komodita, takže s půdou se nesmí obchodovat, nesmí se prodávat, nesmí se kupovat, ani směňovat, a nesmí se ani pronajímat. Prostě kdo tu půdu má, ať na ní pracuje vlastnoručně, a pokud to nechce dělat nebo pokud neumí, tak ať ji předá někomu jinému bez kompenzace. Tak. No, ale teď co se stalo? Tohle byl program, který už během asi 12 let vštěpovali do rolníků eseři. A teď, když byli eseři u moci, byli nejvlivnější stranou ve městech, měli největší páky na prozatímní vládu, tak najednou začali rolníky brzdit. Některé ty argumenty byly docela rozumné, třeba to argumentovali tím, že agrární reforma se nemůže províst hned, že jsou tu takový technický detaily, jako co třeba to, že někteří lidi hospodáří na výnosnější zemědělský půdě a některý na nevýnosnější, a prostě se to nedá přerozdělit tak, aby na všechny vyšel stejný díl stejně kvalitní půdy. Tak tam navrhovali řešit to tak, že lidi, kteří hospodařili na těch nejkvalitnějších černozemských půdách, by platili nějakou zvláštní dodatečnou daň, která by šla do místního fondu, ze kterého by si financovalo třeba místní školství, místní zdravotnictví, místní silnice. Tak a takový různý chytáky v agrární reformě byly, na který bylo třeba zaměstnat odborníky, který by to všechno posoudili. Tak tyhle ty argumenty sami o sobě byly celkem rozumný, no ale jenomže se rychle ukazovalo, že to nebyl jediný důvod, že prostě se umírnění socialisti báli konfliktu s liberálama, nechtěli prozatímní vládu oslabit, nechtěli vyvolat třídní boj, jednak protože se báli občanské války a taky protože se báli, že by pak prohráli válku proti Německu, a to už bylo pro rolníky problematické, protože všichni chtěli, aby už válka skončila, aby se z ní Rusko stáhlo. Takže nakonec to vzbuzovalo různý jako otázku, jestli vůbec eseři teď, co jsou ve vládě, tak jestli vůbec ten socialismus na venkově chtějí, protože no. Takže pomalu začaly mezi rolníkama vznikat pochybnosti, jestli věří těm správným lidem, zatím teda vyčkávali, nevyvlastňovali vrchnostem půdu, ale občas teda, co dělali okamžitě, bylo, že zabírali půdu, která byla neobdělávaná, a občas toho dosahovali tím, že když majitel hledal nějaký dělníky, aby mu na poli sklidili úrodu nebo aby zaseli, tak se tam odmítali nechat najmout. A pak, takže logicky, když ten majitel nenašel nikdo, kdo by mu tu půdu obdělal, tak byla ta půda neobdělaná, a potom tím pádem to spadlo do kategorie vyvlastnitelné půdy. Jako to občas řešili vrchnosti tak, že najímali váleční zajatce z Rakouska nebo Německa, který se pak mohli stát nedobrovolnými stávkokazy a dostat se pak s místními rolníky do konfliktu, včetně vojenských zajatů z českých zemí, takže možná hodně z nás má nějaký předky, který se v téhletý nedobrovolné pozici ocitlo. No. Ale budiš, tak taková byla situace na venkově. No. Další pak problém, který nedokázala prozatímní vláda ani Petrohradský sovět řešit, to byl problém menšinových národností. Jako národností bylo v Ruské říši asi tak 120, byli všelijak diskriminovaní, jednak v kariéře některé činnosti měli zakázané, buď protože nebyli etnický Rusové, nebo častěji, protože nepatřili k pravoslavní církvi. A potom vůči některým národnostem prováděla carská vláda politiku porušťování. Takže teď v revoluci další kategorie, která vystupovala za svoje práva, to byly národnostní menšiny. A v zásadě byly těch menšinových národů dvě kategorie. Jednak byly západní národy, to byly třeba Lotyšové, Estonci, Ukrajinci, kteří kulturně
na tom byli vlastně podobně jako Rusko, hospodářsky dost podobně rozvinutý, takže tam se národní hnutí dělilo na pravicový liberální a potom na levicový socialistický. A potom byly liberální národy, ty byly třeba na Kavkaze nebo v muslimské střední Asii nebo v Povolží, tak ty byly hospodářsky mnohem dál, tam neměli žádný průmysl, takže tam fakticky žádný pravicový křídlo v těchto těch národních hnutí nebyl. Všichni se hlásili k socialismu, protože kdyby se nastolil kapitalismus volné soutěže v jejich oblastech, tak by ruská konkurence jejich zemědělství a řemeslo a obchod přivedly k bankrotu. No a prozatímní vláda ta sice chtěla zaručit národům jejich práva, znamená právo mluvit svým jazykem, mít školství ve svým jazyce a ukončit politiku porušťování, ale na druhou stranu liberálové byli ruští nacionalisté, A jako nacionalisté byli taky centralisté, takže když národy začaly žádat o autonomii, tak nastalo ze strany prozatímní vlády tvrdý odmítnutí, odmítali jim jakýkoliv pravomoci delegovat a hrozili nějakou odvetou. A taky se celkem rychle ukázalo, že umírnění socialisté jsou v jejich vleku, taky moc nebyli ochotní jít do konfliktu s liberály za práva menšin. Stejně jako nebyli ochotní s nima pustit do konfliktu, aby pořádně provedli pozemkovou reformu, nebo třeba i když dělníci v továrnách vyhlásili dělnickou kontrolu z dola a chtěli právo pro svoje tovární výbory, aby hlasovali o tom, jestli smí majitel propustit někoho nebo snížit stav pracovních sil, tak taky se za ně umělnění socialisty stavili dost vlažně a v zásadě nakonec dělníci podpořili, protože viděli, co se stane, když jim tu podporu nedají. Ale pak jako hlavní problém, který zaměstnával všechny, to byla válka. Tak když válka vypukla v roce 1914, tak většina ruských socialistů, stejně jako evropských, se k ní jí podpořili. To jako většinou ty argumenty v celé Evropě, proč jít do války, byly takový, že jako nepřítel je nedemokratičtější, takže je nutný ho porazit, aby se posílila celoevropská demokracie. Takže třeba britský a francouzští socialisti argumentovali tím, že jejich stát je demokratičtější než poloautoritářský Německo a že proto nad ním musí vyhrát. Zase sociální demokrati v Německu a Rakousku argumentovali, že demokracie v Německu sice není dokonalá, ale pořád je to lepší než autoritářský Rusko a proto je nutný Rusko porazit. No a ruským socialistům vzhledem k tomu, že žili v nejautoritářtějším státě v Evropě celkem bezkonkurenčně, tak těm se to zdůvodňovalo celkem obtížně. To vysvětlovali tak, že je důležitý, aby zvítězil jejich britský a anglický spojenec demokratický nad autoritářským německým a že to má tu nepříjemný důsledek, že porážka Německa posílí i ruský autoritářství, ale že to je nakonec jedno, protože impuls pro dějiny vývoj Evropy dodává západní Evropa a ne Ruska, takže dlouhodobě stejně, jako, to stejně ruský demokracii nějakým způsobem pomůže. Neargumentovali všichni takhle karikaturálně, nicméně se to tomu dost často blížilo. Takže nakonec jenom menšina socialistů opravdu, jako třeba Lenin, prohlašovali v emigraci, že tuhle válku fakt musíme prohrát. Potom v průběhu let 1915, 1916 a úplného začátku roku 1917, jak už začalo být všem v Rusku jasný, že tahle válka není vedena za ně, že tady jde jenom o dobývání nových trhů a že z toho bude něco mít akorát ruská elita a že i to, co tvrdili socialisté, že moc nesedí, tak začali socialisti i ty umírnější ze svojí podpory války couvat. No ale to se zač-
Ale to se zase udělali další otočku, potom když revoluce zvítězila a když se dostala k moci prozatímní vláda. Teď jako zněl argument, že když už zvítězila v Rusku revoluce a Rusko je vlastně nejsvobodnějším a nejdemokratičtějším státem v Evropě, což v zásadě byla pravda v tuhle chvíli, tak musí svou demokracii nově nabitou uchránit před Německem, který by to rádo potlačilo, aby se vyhnulo revoluční nákaze u sebe a že tím pádem se musí pokračovat ve válce. Tomu se tenkrát říkalo revoluční obrnářství a znělo to celkem logicky a přesvědčivě, takže většina dělníků se k tomu přikláněla a dokonce i bolševíci v Petrohradě byli v šoku, že se k tomu začínají hlásit i bolševíci v regionech. Protože tam v regionech rozdíl mezi umírněnými a radikály v socialistických stranách nebyl tak markantní jako v hlavním městě. Dokonce se dá říct, že tam ten rozdíl ani moc mezi nima nebyl. No. A ta radikální socialistická opozice, ta byla zatím celá v emigraci, takže nemohla moc domácí socialistické strany ovlivňovat, protože umírnění emigranti, kteří byli pro pokračování války, se dostali do Rusku hned přes francouzský a anglický území, protože jako těm Francie a Anglie okamžitě umožňovali průchod, ale u radikálních socialistů, u kterých věděli, že budou doma prosazovat, aby je prostě Rusko nechalo bejt a aby válčili proti Německu sami, tak těm dělalo všelijaký problémy a odmítalo jim dělit víza. Takže to je pak, znáte tu slavnou historku, jak nakonec Lenin se rozhodl, že opravdu musí dostat do Ruska, ať to stojí, co to stojí, ať jsou rizika jakýkoliv. Tak když mu nechtěli umožnit průchod Francie a Anglie, tak se dohodnul s Německem a projel tím pancéřovým vlakem, ještě nějaký finance dostal, protože Němci počítali s tím, že pokud se mu podaří nějakou ruskou bojeschopnost oslavit svou agitací, tak tím líp. No. Takže Lenin přijel do Ruska, do Petrohradu 3. dubna podle ruského kalendáře, to znamená podle našeho kalendáře 17. No a okamžitě začal razit svou linii, jednak prozatímní vládu nepodporovat, podporovat okamžitý stažení z boje. A další věc, prostě úplně kašlat na liberální demokracii. Zatím většina socialistů, dokonce i ti radikální, si čekali, že jako teď je čas liberální demokracii důsledně nastoupit a potom třeba za několik let, až se stabilizuje, začít budovat tu proletářskou. No a Lenin přišel tím, že to je zbytečný, že když už teď tu máme Petrohradský sovět a další sověty v dalších ruských městech, tak vybudovat u nás v Rusku parlamentní režim, to by byla regrese, že můžou tu liberální demokracii úplně přeskočit a budovat proletářskou demokracii rovnou. Tady pozor, teď nemluvil o socialismu, kdo výslovně říkal, že na socialismus teď není čas, to až někdy později, že zatím je prioritou proletářský stát, který je plně v rukou dělníků. Známá diktatura proletariátu. Tak tohleto, no a to, když to takhle na začátku přednes bolševikům, tak to všechny šokovalo a jako ze začátku Leninovy teze, dubnové teze odmítali, takže mu dalo práci, aby to vůbec ve svý straně prosadil. Jako první se nechala přesvědčit mladá generace, ta, která byla pod 30, protože tu už formovala především první světová válka, takže celkem sdílel Leninův názor, že když parlamentní demokracie dokázala způsobit takový krveprolití, ve kterým zahynuli miliony lidí v zákopech, tak je prostě parlamentní demokracie na nic a je dobrý jí přeskočit. Což byl závěr, ke kterému Lenin došel po roce 1914, když viděl tu spoušť, která v Evropě nastala. No a takže jako první přesvědčil mladou generaci Lenin a potom teprve se začali k jeho tezím připojovat i ti starší, to znamená lidi mezi 30 a 40, protože věkový průměr bolševíků byl hodně nízký. No a kdo nesouhlasil, ten prostě ze strany odešel, tam byla tam velká vlna odchodů. No ale možná přesvědčil stranu, ale jako na veřejnosti tohle to zatím nemělo moc ohlas, protože jako většina dělníků pořád sdíleli obranářské pozice. To se začalo měnit od dubna. Tenkrát
protože Petrohradský sovět začal podnikat kroky, aby válku ukončil. Konkrétně udělal to, že zaslal svým spojencům proklamace, že by bylo dobrý vyřešit válku s mírem, bez anexí a bez kontribucí, to znamená neurvat nepřátelům žádný území, že prostě zdůrazňovat, že se neválčí pro nějaký nízký zisk a nechtít po poražených ani žádný finanční kompenzace. No a stalo se to, co se dalo čekat, i když umírnění socialisté to nečekali. Jako západní vlády, spojenecký, to znamená francouzská a britská, nebyli moc nadšení z takového návrhu, protože od těch anexí nechtěli upustit. A jako klidně byli ochotní válčit dát a mít na svědomí dalších 10 milionů mrtvých, jenom aby přece jenom na úkor nepřítele nějaký území získali. No a navíc tahle ta idea míru bez anexí a bez kontribucí neměla moc podporu ani u liberálů, který v Rusku, který opravdu na těch anexích stáli, chtěli anektovat část Balkánu, Cařihrad, možná i jako no a nějaký části Středomoří a získat monopol na tamní trhy. No a takhle, no a to byl vývoj, který ved v k krizi 18. dubna. 18. dubna znamená podle našeho kalendáře 1. května. Tenkrát ruská vláda poslala svým západním spojencům notu, ve kterým jim zasílala svoje velkolepý proklamace že o tom míru bez anexí. No a Miliukov se rozhodl, že západní vlády trošku uklidní a poslal k poselství pro zatímní vlády vysvětlující notu, kde vysvětloval, že si to nemají vykládat tak, že by je Rusko uprostřed války upustilo, naopak, že dostojí svým spojeneckým závazkům, že povede válku až do úplného vítězství a že se postará, aby v mírové smlouvě byly dostatečné garance dlouhodobého míru, což bylo takovou skytou formou, jim naznačoval, nebojte se, samozřejmě, nějaký anexe budou. Ty garance tím mysleli jako sebrat protivníkovi tolik území, že ho to tak oslabí, že už nebude nikdy moc myslet na žádnou revanši. No a tohle to vyvolalo v Petrohradě velký odpor dělnictvu, kterým se teď jako skoro měsíc a půl říkalo, že teď už se nevede imperialistická válka kvůli nějakému dobývání, že válka je čistě obrana. A teď jejich vlastní ministr zahraničí liberální jim pošle spojencům notu, že jako, která to všechno zpochybňuje. Takže a jako samozřejmě ani tohle nebylo úplně spontánní, protože jako ta nota byla formulovaná takovým způsobem, aby běžný dělník v továrně nepochopil, o co se jedná, že budou nějaký že se postarají, aby v mírové smlouvě byly garance dlouhodobého míru. To jako z toho pro dělníka neplynulo, že je řeč o anexích, tady je vědět, že si někdo postaral u radikálně socialistických aktivistů, aby pochopil správně, jak to má být. No, tak každopádně začaly v ulicích petrohradských vznikat demonstrace, které jako v zásadě proti válce. No a tady se liberálové pokusili zmobilizovat svoje vlastní stoupence ze středních vrstev a vyvolat svoje vlastní demonstrace, které volali pryč z anarchií. To byl takovej pokus využít situace a zatočit se Sovětem, protože si mysleli, že jsou zřejmě dost silní a že teď dokážou Sovět odstavit od moci, protože měli za to, že politiku má být výhradně zvláda a v budoucnu parlament a že tohleto právo Sovětů mluvit do vládnutí je nepřípustný vněšování. No a svoje cíly hrubě přecenili, protože se ukázalo, že v ulicích za něma stojí hrozně málo lidí, zatímco jejich odpůrců bylo hrozně moc. Takže nakonec z toho liberálové vyšli jako výrazně oslabení a umírnění.
jako vláda podala demisi, místo ní vznikla koaliční vláda, do které tentokrát umírnění socialisti vstoupili, i když původně nechtěli, pořád měli za to, že vláda by se měla přenechat liberálům, ale teď viděli, že když tohle teď do vlády nevstoupí, tak se dělníci postaví proti ní a úplně jí smetou. No a od téhletý dubnový krize, která skončila až na začátku května vznikem koaliční vlády, už začala rostoucí část vlády pochybovat o tom, jestli se vývoj ubírá dobrým směrem, jestli to ministři myslí dobře jako s revolucí a skončením války. A to byla nakonec voda na Leninův mlýn a na další radikálně levicové sdružení. Jako jednak byli Leninovi bolševici, potom byli leví eseři, kteří čím dál tím víc se vymezovali proti politice vlastní strany, a pak byli menševíci internacionalisti. Prostě bolševická strana ta už byla celá zradikalizovaná, zatímco menševíci a eseři tam byla umírněná většina a radikální menšina, která čím dál tím víc sílila. No. No prostě ruská společnost se začínala polarizovat a v tu chvíli udělali liberálové další chybu spolu s umírněnými socialisty. Rozhodli se, že posílí svoji postavení proti německou ofenzivou. Protože jednak měli takovou trošku pomílenou logiku, že dělali srovnání s francouzskou revolucí na konci 18. století, že tenkrát válka proti vetřelcům sjednotila francouzský národ kolem revoluce, akorát, že jejich analogie byla dost povrchní, protože Rusko bylo v roce 1917 v úplně jiné situaci než Francie v roce 1792. A jednak si dělali naděje, že když znamená Rusko nějaký úspěch na válečném poli, tak to motivuje západní spojence, aby brali Rusko více vážně, že Rusko jim opravdu má co nabídnout a že se vyplatí udělat mu ústupky, což byla taková zvláštní logika, protože ve chvíli, kdy by Rusko mělo úspěchy proti Německu, tak by spojenci se toho snažili využít a o to méně důvod by měli uzavírat mír, když si říkali, že teď, když jako ještě trošku přidají ve válce s Němci, tak mají šanci dosáhnout toho výhodnějšího míru pro ně, co největších anexí. Zajímavé je, že umírnění socialisti, když hledali, jak ovlivnit svoje spojence, tak jediné, co je napadlo, bylo motivovat je nějak pozitivně, ukázat, že jim mají co nabídnout, že jsou pro ně přínosní. A ani ve snu je nenapadlo, že by jim taky vlastně mohli i vyhrožovat. Jako tady postup ruských socialistů umírněných podezřele připomínal dnešní přístup Syrizy k Evropské unii. Každopádně během května a června se začala připravovat velká ofenziva a zase tím vláda podlimila svůj kredit, protože tenkrát už opravdu málo kdo byl ochotný věřit, že tahle válka je čistě obrana, když jsou ochotní zahájit na Němce útok. Ta ofenziva nakonec úplně skolabovala. Jako ze začátku jako vojáci šli do frontálního útoku a trošku vytlačili Němce o pár desítek kilometrů a potom se prostě zastavili a odmítali válčit dál. Prohlásili, že oni budou válčit jedině, aby se bránili a ne aby útočili. Což bylo už předtím, když ještě nebyly poměry mezi vojáky a důstojníky tak vyhrocený, že důstojník dál pokyn k dobytí nějaký kvóty a jako vojáci místo, aby poslechli, tak začali debatovat a nakonec dali hlasovat o tom, jestli mají tu kvótu dobít nebo ne. No a teď jako ve chvíli, kdy vyhlásila vláda svoji ofenzivu, tak už ani nebylo třeba hlasovat, protože bylo jasný, jak to hlasování dopadne, že jako vojáci jakýkoliv návrh smetou ze stolu. Takže tím pádem ofenziva nakonec skončila debaklem a radikální síly v Petrohradě, bolševici, leví eseři a podobně začali výrazně posilovat, získali kredit
získávali čím dál tím větší kredit mezi dělníky. Jenomže, no. No a potom došlo k takzvané červencové krizi, kdy tak trošku radikálové svoji sílu přecenili. Konkrétně to bylo ve dnech, kdy už končila ofenziva a prozatímní vláda se vyrovnávala se svým neúspěchem, jako lidi proti ní, zvlášť vojáci, byli v Petrohradě nabuzení a chtěli její výměnu. No a zrovna v tu chvíli vláda padla, odešli z ní liberálové, protože jim přišlo, že se vláda otáčí moc doleva a kromě toho oni se drhli na otázce Ukrajiny, protože vláda odsouhlasila ukrajinskou autonomii, což pro liberály bylo nepřijatelné, takže dali na proces demisi. Pak se zase utvořila znovu ta samá vláda, protože prostě nedokázali najít žádnou náhradu. Socialisti si nedokázali představit vládu bez liberálů, liberálové si nedokázali představit, že by nebyli ve vládě. Takže dlouhá krize, která skončila jako plácnutí do vody. No ale během té doby se v Petrohradě rozjitřila atmosféra, když se lidi dozvěděli, že odchází vláda, tak někteří radikálové se rozhodli, že toho využijou, že provedou převrat. A konkrétně taková ta rozbuška, která to způsobila, byla, když vláda dala vyklidit Vilu Durnovo, což byla bývalá vila ministra vnitra, kterou anarchisti obsadili. V zásadě z ní udělali squat, protože i když se tomu tenkrát ještě squat neříkalo. No a dělali z toho centrum svých aktivit. Tak se vláda rozhodla tu vilu vyklidit. No a protože skvatři byli tenkrát docela rázní, tak nespokojili se s tím, že by udělali nějaký happening v ulici na podporu skvatníku. Prostě přišli za jedním regimentem, o kterém věděli, že jeho vojáci převážnou většinou podporují bolševíci a začali je přesvědčovat, aby provedli státní převrat. Tak nakonec se skutečně podařilo velký počet vojáků a dělníků přesvědčit, jenomže ne tak velký, aby měl převrat úspěch. Pořád měla prozatímní vláda dost stoupenců. Takže z toho nakonec byly přestřelky v ulicích, které ale nakonec vláda zvládla potlačit. A pak se ukázalo, jak byly trošku bezradnost bolševiků, kteří s tímhletím vůbec nepočítali, jako tenhle ten převrat nenařídili, to vyšlo z dola od řadových členů a aktivistů, nebo dejme tomu nižších funkcionářů. A vypadá to, že když už to povstání vypuklo, tak se do něho zapojí, protože kdo ví, co když třeba bude mít úspěch, to je příležitost, která by se neměla promarnit. Ale taky to vypadá, že všichni, včetně Lenina, zmatkovali a diskutovali, co dělat. Několik hodin váhali, jak se k tomu postavit. No a cena, kterou za to zaplatili, byla docela vysoká, protože strana byla postavená do ilegality. Ještě k tomu vláda zveřejnila nějaký materiály, který dokládali vazby bolševíků na Německo, ještě v době, kdy Lenin přicestoval skrz německé území do Ruska. Takže v tu chvíli bolševici svoji popularitu mezi petrohradskými dělníky ztratili a bylo pro ně za určitých okolností i nebezpečný vydávat se do ulic. Takže předáci strany radši ujeli do Finska, včetně Lenina, a organizovali svoji činnost odtamtuť. Nicméně tahleta ztráta popularity byla jenom dočasná, protože prostě netrvalo dlouho a vojáci a dělníci začali být na prozatímní vládu ještě naštvanější než na bolševiky. Během léta se situace polarizovala ještě víc, tak například třeba v továrnách tam si na jaře vymohli dělníci velký ústupky, třeba 8-hodinovou pracovní dobu, ve všední den 8-hodinovou a v sobotu jenom 7-hodinovou, výrazný růst platů, aby to pokrylo inflaci za poslední léta.
prostě v březnu vyhlásili tak masové stávky, že zaměstnavatelé jim ustoupili a splnili jim úplně všechno, protože jako se za ně nikdo nepostavil, byli zvyklí mít za sebou úřední aparát, policejní aparát a vojenský aparát, a tohle všechno odpadlo, byli proti stávkujícím úplně bezmocní. No, ale teď v červenci a srpnu jednak měli pocit, že už nemůžou dál ustupovat, protože jako ekonomická situace nebyla dobrá. Kdyby poskytli dělníkům další ústupky, další zvýšení platů, který už se taky reálně snižovaly kvůli inflaci a podobně, tak už by jim nic nezbylo a skončilo by to pro ně krachem. Tak pro nás komunisty to samozřejmě není žádný problém, ale z hlediska těch podnikatelů to problém byl. Takže na druhou stranu dělníci měli čím dál tím větší požadavky, že když jim manažeři vysvětlovali, že opravdu nemůžou jim dál zvýšit platy, že tohle nejde, že už nemají z čeho, že jako nemají žádný tržby, tak dělníci chtěli vidět účty za minulý rok, který byly normálně krytý za výrobní tajemství. Byly považovány za obchodní tajemství, prostě už si nárokovali právo mluvit do organizace výroby, nejenom do svých sociálních záležitostí, který svých zaměstnaneckých záležitostí. Ještě, no, tak tomu už se podnikatelé docela vzpírali. A kromě toho za sebou ucítili nějakou oporu, protože liberálové už taky se rozhodli, že je třeba se proti radikálům postavit radikálnějc. Umírnění socialisti taky se začali vůči radikálům čím dál tím víc vymezovat. Takže prostě podnikatelé cítili jednak, že už nemají kam ustupovat, a jednak, že už si můžou dovolit na dělníky rázem uhodit, že nějaká veřejná moc se za ně postaví. To bylo v době, kdy se v srpnu chystal takzvaný Kornilovův puč, poněvadž ruská pravice se snažila organizovat a stočit vývoj doprava, jenže jako moc nevěděli, jak to udělat, protože radikální pravice, monarchistická, protirevoluční, za sebou neměla skoro žádný stoupence, měli akorát velkopodnikatele, třeba hudníky a tak podobně. A pak měli bývalou aristokracii, která ale měli spoustu peněz, ale nevěděli, jak to vynaložit, vzhledem k tomu, že neměli žádný nižší střední podporovatele, který by vytvořili nějaký fašistický bojůvky. Tak se rozhodli udělat to ve spolupráci s liberály. Konkrétně si vyhlídli jako svého vlajkonoše generála Kornílova, takový dost konzervativní generál, který politice moc nerozuměl a chápal, jako rozděloval politiky a lidi na dvě kategorie. Ti, kteří zachovávají pořádek, a ti, kteří dělají bordel. A v podstatě všechny, kromě sebe, řadil do té druhé kategorie. No a ruský konzervativní vrstvy, velkopodnikatelé, konzervativní intelektuálové a čím dál tím víc i liberální bývalí opozičníci k němu začali vzhlížet jako k nový naději, která obnoví ruskou autoritu a prosadí nějakou umírněnou nesovětskou demokracii, kde bude skutečně parlamentní. A nakonec se na něho rozhodli vsadit i někteří umírnění socialisté, menšina z nich teda. No a konkrétně předseda vlády Kerenský, což byl sice formálně SR, ale byl jako skutečně už jenom formálně, byl to advokát, který byl za SR v parlamentu, hájil disidenty v politických procesech a proslul svýma kritikama carské vlády ještě za carského režimu. Takže sice byl zásadový a statečný, ale měl hodně mlhavý politický koncepce. Jo, za chvíli. Jo, už to dostávám se k září v pohodě. Takže. Jo, co jsem chtěl říct, že jeho kolegové umírnění socialisti o něm říkali, že je to člověk, který si o sobě myslí, že je socialista, ale ve skutečnosti je to jenom sociálně cítící liberál. Takových bylo v jeho době víc.
takže no a tenhle ten Krenský se rozhodl vsadit na Kornílova, jako v jeho představě jenom v jeho představě měl Kornílov akorát přivízt do Petrohradu vojáky a zasáhnout proti radikálům, který v jednom kuse organizovali demonstrace a prostě a myslel si, že to postačí, že když zavře všechny agitátory, tak bude obnovený klid. Akorát jako nedokázal pochopit, že neklid tady nebyl kvůli agitátorům, že agitátoři měli právě takový úspěch, protože byl neklid a ten zavinili umírněný socialisti svou neschopností a ne radikálové svou agitací. No ale Kornílov, ten si to představoval svoji roli docela jinak. Ten jako měl představu, že prostě v Petrohradě vymete se všema a zavede nějaký svůj vojenský režim. No a dopadlo to tak, že jednak nebyli moc schopni dohodnout se mezi sebou, takže nakonec Kornílov udělal takovou solo akci, že vzal několik regimentů, který byly složení z etnických Nerusů a rozhodl se vzít Petrograd útokem. A v tu chvíli jediný, kdo se proti němu postavili, byli radikálové, rudý gardy, jako který byli mobilizovaní bolševíkama, levejma eserama. Kronštatský námořníci přišli z ostrova Kronštát asi tak o 30 km dál a byli v takový početní přesile, že se Kornílov musel prostě stáhnout. V tu chvíli opravdu byli umírnění socialisti dočista diskreditovaní a konec zavládla v Rusku úplná psychóza, protože všichni věřili, že kontrarevoluce je na spadnutí, že Kerenský a další jako pseudosocialisté, menševičtí, eserští, že jsou kdykoliv ochotní spojit se s reakcí a provést převrat. Takže tak to už třeba na venkově začala už opravdu divoká pozemková reforma, o který eseři zděšeně říkali, že tohle už není jako protestní hnutí, ale pogrom. Prostě začali zabírat velkostatky, rozdělovat si je mezi sebe. Jako ve městech taky jako už si uvažovali dělníci o tom, že by bylo třeba provést radikální řez a pro zatímní vládu prostě sesadit a vyhlásit heslo všechnu moc Sovětům. Prostě, jako někdy v listopadu nebo ještě v říjnu se měl konat Všeruský kongres Sovětů, do kterého všechny Sověty v Rusku měli volit svoje delegáty, tak předpokládali, že tam jako bylo třeba získat dostatečnou většinu delegátů, aby prohlásili, že teď bude v Rusku čistě sovětská vláda. Takže bolševíci začali organizovat spolu s levými esery a menševíky internacionalistami kampaně ve všech fabrikách, ve všech vojenských jednotkách a snažili se prostě umírnění delegáty nahradit radikálníma, docela se jim to dařilo. V září takhle získali většinu v Petrohradském sovětu, Trockij se stal jeho předsedou, v Moskevském sovětu získali většinu. Takže to vypadalo, že někdy na konci října se uskuteční kongres všesovětský, ve kterým delegáti odhlasují, že prozatímní vláda může jít a že se mění režim. Taková byla situace v září 1917. Nakonec to dopadlo úplně jinak, ale to si povíme někdy za půl roku.